nechci vodičku, ale... Je jedno, co v nich dělá kdo. Prostě nedostanete nic, tady zavřeno, hele. Já umývám nádobí, to už mám, už leštím, že jo? Takže nic nedostanete, můžete jít. Jo, dostanete! Radu a zadarmo. Jakou? Jednoduchou. Holka, přestaň flámovat, přestaň chlastat, přestaň kouřit cigarety a budeš vypadat stále svěže a mladě. Thank you.
Kráso. Máte tady vůbec šedníky u vás ve městečku? Ne. Vy tady nemáte šedníky? Na co? No tak stát vám někdo pomáhá, nebo vás chrání, ne? Jo, na to jsou policajti, takže vy nemáte městskou policii ani šedníky, jo? No tak to je krása. No tak to v tom případě, že si nikdy neděláte ani srandu, že ne? Já jsem teďka zrovna šel ráno u nás ve městě, že jo, a tam šli takový dva kluci a říkali, bavili se mezi sebou a tady říkali, člověče, víš, jaký rozdíl mezi policajtem a blbcem? A říkám, no schválně, paráčku, jaký je rozdíl mezi, on říká, žádný, říkám, no tak, no vidíš to. Co se tak má, když dostat ten růžec po pěte, když se podnosí, co se tak má.